Máš tu stát na to. A já to chci vidět. Právě. To začíná smrdět. Fuj, viď, má to bude smrdět, Adame, čo? Prahovská akce lovení kuny. Je to taková opatá. Lovení kuny. A vyjde se do toho? Aby nechutali fakt. Jo. Tak počkej, tak nechcete vzít nějaký kolečko. Normální vylofa hodí. A má bude smrdět, vy? Já hodím šavle, ale. Ne, na to běž pryč, já tady nehodlám vole koukat na to, jak tady bliješ někde. Ale já to chci vidět. Tak se koukej tam. Tam. Ne, jo. Já to chci natáčet, dokumentovat. Natáčíš, tak se tady pobléj, tak ale když tak se pobléj, jo. Ale bliješ dozadu, jo? Takže jo, počkej, jak jim dáme. Ještě zaberu kunu. Zabere si, když se... Vidíte kunu, hnusná. Aaaaaah! Je to kuna nebo kočka? Je to kuna. Asi. Jo, ty mi tam ti hrábema narovnáš, jo. Narovám. To vole, běž dál, běž dál. Aaaa, ne, vy se bublujete lova. Jo. Kuna? Já to kuna, ale já mám taky se, že hodím šavle. No, tak, tak. Tak nevím, protože vy tady jdete blíz. A co já tady teda? Ty vole, tak ten, já mám nápad. Převrhneme ten cud a ta kuna vyplave. Not bad, ne? To by šlo. Jo, to uděláme, převrhneme ten cud a ta kuna vyplave. No prděle, vole. No tak si ho převrhneme. A co pak tím? No ale já se pobleju, když vyplaveš, jo. Tak musíš ale pomoct, to nemůžeme mrdnout na zem. Tak ale já tam nemusím netočit. Tak to točku odkutálí. Hele, víš co, odkutálí, tak to otočíme, je v popelnici. A nebudem to tady zbytečně vole stresovat. A normálně to... Chudák, mě jí líto. Mě taky, jo. Taky... Nemá sem lézt. Jo, tak u nás to nemůže jít třeba pod kluzlo. Tak to tu... Normálně a teď jí vykop, že jo? Teď ne, já bych to dal... Jenomže jak to odtáhneš ten cud? Nebem potáhávat, vykop to. Jiro, fuj! Jste ready? Ne, nejsem ready! Vole, není ready, ty vole. Tak. Ty vole, jsem ready. Na to dělej. Já si zacpávám nos, o, já vím, ono to bude smrdět a zacpávám. A to by stačí, ty uvidíš, jak to tam prostě... Ty brečet, ale já to musím natočit, já to chci. Ne, Jiro, taky nechaj to natočit, on tohle se vybleje, no. No, tak se vybleju, no, prostě to bude na to. Hele, já se schodím tam, ať to moc neuvidíš. Jo. Aaaa, maminko moje. Den. Tam to bude, jo? Jo, tam to bude. Den, nekopej do toho, pokoj, to zničíš ten sud. Do prdele! Je to kočka nebo kuna? Já je tam jdu, běž na mě. Ne, Jiro, jdi to natočit. To je afuj, no to je nějaký Počkej, já ti narovnám. A už je tam. Jiro, jdi to na to. Dobrý. Kálo, to smrdí, mě se udělal teď blbě z toho smradu. Mě jsme ji vyndal včera. Jo. Dej si Jiro pusou. Hele, Jiro, jdi tam na to a natoč to. Jak je v tom? Ne, na tom si mě se dělal blbě z toho smradu, ne? Z toho, že by na ní koupal. No tak Jiro, vem ten telefon a natoč tu konovka. Fuj. Já dej se pusu, že byl problém. Vidíš jí? Jo, je tam. Jo? A meňku, no, že jsem... A co teď si jako budeš dělat máme v kýbu? A jako co dál? Můžu se na ní podívat? Podívej, ale dej si pusu, protože to fakt je to fakt kešel. No, jsme jim včera jsme jim měli vyndat. Že dneska už to smrdí. No tak to mohlo smrdět i včera, že jo? Ne, teď to smrdilo už teďkom z toho kýble. Co? Tam nebe, tam je chvíli tak kuna. Ale já se jdu vyštát a... Ale vás to. Počkej to. Fuj, jaký byly vidět ty nožičky z toho. Kam jde, Jiro? Já jdu to, vám to nechtám. Potřebuji nějak, nevím, mohli se zakopat. No fuj ty vole, to fuj! Fuj, já rybu, takže já to zasečím. Kuna chcípla, aaaaaa! Víš, dáš tak to na to víc. Jo, ne! Fakt kuna.
Stop, tyhle, fuj, no fuj.